V dnešním světě, zaměřeném na výkon, je někdy těžké vystoupit z tempa. Den po dni jsme vystaveni tlaku z práce, hluku města a neustálé honbě za něčím. Často si u toho pomáháme rychlou energií a nezdravými návyky. I tichá chůze parkem nebo krátká procházka kolem řeky nám může pomoci vrátit se k sobě. Když se na chvíli zastavíme a soustředíme se na dech, naše mysl se postupně uklidní. Dopřejte si pár minut tichého odpočinku a sledujte hukot města zpovzdálí. Péče o duševní pohodu není slabost. Je to bezpečný způsob, jak zvládat každodenní život v dnešní hektické době.